ještě jednou. Dobrý večer, dámy a pánové. Jsem si musel sundat boty, abyste viděli moje policejní ponožky. A bohužel jsem veškerou porci romantiky vyčerpal v předchozím textu. A tohle druhý už by mohlo být trochu sprostý. A já jsem zjistil, že jsem ten text musel pojmout koncepčně, abych zamaskoval, že není moc dobrý. A nevím, jak moc se mi to povedlo, takže bych chtěl ještě předtím, než to udělám, pro případ, že už by mě nikdy nepustili na tohle pódium, udělat jednu věc. Šlo by rozsvítit do diváků a zhasnout ty budovky, co svítí na mě? Já bych si to chtěl vyfotit. Šlo by to? Yes, výtečně. Já jsem dostal od přítelkyně nový foťák. Hele, až řeknu teď, můžete všichni dělat nějaký, jakoby, intelektuální věci. 3, 2, 1, teď! Intelektuální věci, skutečně. Jsem teda strašně přesvícený, ale dobrý, no. Tak jo, děkuju. Já si musím na to ten text vcítit do jedné postavy, teď vás poprosím, abyste se utěšili, jo, já chápu, že prostě jako focení a tak, ale teď dávejte pozor, protože něco takového už nejspíš nikdy neuslyšíte. Já se vžiju do role, dejte mi chviličku. Dobrý večer. Dobrý večer. Hej, dušnice. Poslali mě sem do Pilsnerdorfu přednášet o něčem, co se řeší už mnoho let. Možná, že už vás ta otázka napadla, spoustu rán. Jak si ušít v posteli bez sábran? Na já, můj národ je v tom nejlepší, na tom nikdo nemůže rozporovat nic. Tedy ještě jednou to prefečer, mě jmenuje Thomas Fritz a nesmáce, nebo budete raus. Fidejte na přednášce Šukaní po Německu, a neb jak pozvednout svůj Panzerfaust. Žertuju. Takže, na rovinu, co vy Češi děláte špatně? Sundáte si šaty, vlesete po téku, ona roztahne paty, chrajete si na féku, bravo, nuda! Na Geringových tranfesty večericích byla větší bžunda. Ono... Nestačí se spafit šatu, herko, toto tady jde. Musíte se spafit strachu říci, co vás vzrušuje. Proč se stydíte, když vaše libido stoupá jako rtuť? To je jako nedat si dýt torte, na který máte chuť? Účelem toho všeho není připrat potomka do party, ale pobavit se jako na vajnách ten party. No? Podívejte, kdo by vás asi soudil? Když to nikdo neuvidí, tak limitovat se není strafo. Pokud tedy to neděláte před sousedama, nebo netočíte videa, v tom případě bravo. Někoho baví sbírat obrazy s vůdcem, někoho sbírat známky, nebo malovat akvarely, a někoho prostě baví, když mu nachčijete do pusy, to je celý. Samozřejmě některé věci se jen ve dvou dělat dají, protože ein plus eins macht zwei, ale sakra práce. Co vás bere? Myslíte, že nikdo jiný v těchto místnosti nemá rád chcaní do pusy, to prdele? Každý má rád nějakou čuňačinku. On zvlášť, když si dá jednu sklinku. Někdo má rád grupen sex. Někdo choní u svojí ex. Před parákem. Kroutí ptákem. Tomu se říká helikoptervogel. Někdo rád kombo penis, ženská fasáta, někdo sraní na záda. Mimochodem, tady platí takový obyčej, že když chcete někomu posrat obličej, tak aby vás potom nepléskla, je slušnost se zeptat. Alespoň jestli se sklem nebo bez skla. Někdo sní o starých polských babkách, někdo... nebo o elektrodách na bradávkách, někdo chce bondáže a sítě, nebo v sklepě dítě. Ale pozor, to poslední dělají jenom Rakušani.
Hitler byl Rakušan. Ne Němec. Na to by se nemělo zapomínat. Tedy kromě dítěte v sklepě, můžu to dělat, co se vám slíbí. Pověz mi, ty meine Junge, co se tobě líbí? No tak. Straight Africi to poslechne. Ne? Tady? Já myslím šefím. A? Pověz. No tak, někdo... Vyčíky! Javol! Ty si pamatujem ještě z toho pěstecké kabáre u Herodu Frilis Flimmerklibes. To bylo skvělé. Vídeš mě někdo další? Danke. Pouta. Pouta. Zatleskejte tomuto muži. Musím říct, že vyelipsovat se na obličeji je taky moje oblíbené. Čekal jsem trochu víc, ale no, snad se to brzo zlepší. A každý z vás, já vám to přeju, bude dělat to, co nebo kocho má rád. Ale pochušil se tím, je to tu samrsle, jak v zimě Stalingrad. Děkuji vám, dámy a pánové.